Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak jsem si udělal z krabiček, které najdeme v Kindervejčku, mimo ně. Mimochodem stejným způsobem můžete vyrobit ježka Sonika nebo sněhuláka, cokoliv vás napadne. Začneme tím, že si vyvrtáme dírky, do které já jsem vložil šroubky, které jsem přilepil tavnou pistolí. Mimochodem tohle byla moje první zkušenost s tavnou pistolí. A docela to šlo. Jo, potřebujeme nějaké šroubky, kus látky, nějakou matičku, tavnou pistoli, vrtačku, ale jde určitě i improvizovat jinak. Na nožičky já jsem použil kousíček cykličky, který jsem vrtal dírku a zase přilepil tavnou pistolí, protože si myslím, že ji má každý doma a je to úplně jednoduchý s ním pracovat. Na montérky jsme použili kousek staré látky, kterou jsme si nastřelili na proužek a zase přilepili opět tavnou pistolí, jako úplně všechno. Přebytek se ustřihne a je to. Ve spodu to nastřihneme, aby se nám to snáz přilepilo, aby to nebylo krablaté. Tak opatrně přimáčknem, pozor, ať se nespálíte jako já. Přilepíme lacl, čtvereček látky, na oko jsem použil matku a kousek něčeho černého, co najdete, můžete použít tak ještě očičko. Tak, nesmí chybět kšandy. Přebytečné kšandy zase ustřihneme. V pozadí můžete vidět, jak si Kubík hraje s druhým mimoněm. Doladíme to lihovou fixou, aby nám to tam drželo a mimoně hotový. Jestli se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte dát odběr a hlavně koukněte na další videa, kde můžete vidět spoustu dalších zajímavých věcí. Čau!